A kantík. No pojď. Lucka spadla z... Pojď sem, čtej. Lucka si jednou zajezdila na koni po dlouhé. A nemůže chodit. Nechci, já se zapálím nebo. Pojď jídlo. Jo, jídlo Běžte ti jde. co ty, Market. Já si Jídlo dám ti jde. chleba tady. Ale on to jde, ale. No, už nevyleze ani nahoru. Jede. Nejede. Dále stojí a kouká. Nejede. Já tam vidím tudy. Pojď. Nejdu. Stávkuju. Já mám baterku nabitou, kartu velikou, nemůžu stát půl hodiny. Já si klidně postojím. Pak se budeme vystříhat, až mi bude bolet ruka. Jasně. Já to pak vystříhnu jenom toho. Stejně už tam bylo vidět, tak si lezla předtím. To už tam je. Ježiš, to dole ty 3 schody. Jak se mi smáli, že se mi klepou nožky. Mi chytí. Stejně. Jasně, že to tam bude. Dostupně nevidí ty nohy. Dušané! Nechte to! Pojď. Mě to ne! Dělej. Tahní. Ty jsi s nima? Jsi s nima? Ne, ale pojď, už to trvá dost Nedám ti dlouho. kousnout rohlíku, jo? Jaký rodiče? S ničím. Ty s ničím. Ty budeš rohlík. Nech to jí bejt. Hodně ti nedám, už si vlastně. Jo, tak počkej. Jo? Na Počkej. co? Na co? Na plesnivý Kapesně krosán. Od dneška již jenom na benzínce. Nech to! Mě už to bolí. No, Míša tam jezdí. Vypojďte ty koukat. Co když se něco stane? Zařve. Já ji vidím tady, jak projede vždycky. Teď zařve. Pojď. Víte co, já vás mám u prdele, tak se mi smíte. Tak to bolí. Tak si zajdi doktorovi. Jdu. Tam budu se stejným marodit s tím. Aspoň budeš mít další práci. Slezla jsem. Máte z toho prdele. To jak jde vohnutá. Musím.